Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na top 5 nejlepších superaut v GTA Online. Samozřejmě do komentářů můžete napsat, jaký superauta máte rádi vy, ale já to dál nebudu zdržovat a jdeme zrovna na páté místo. A na pátém místě se umístil Toro XO. Tohle auto je docela drahý, co si budem, protože stojí 2 miliony 890 tisíc, což je docela velká cena na tohle auto, ale musím říct, že po vzhledové stránce to vůbec není hnusný auto, má taky docela dost možností na tuning, takže rozhodně s tímhle autem se dokážete vyhrát. Co se týče ovladatelnosti, tak ta úplně není tak dobrá, což je teda docela na škodu, jak drahý auto to vlastně ve skutečnosti je. Jako ono ve skutečnosti to není nic tak strašného, ale oproti dalším autům, co se ještě dneska budeme ukazovat, je to prostě rozdíl a je to znát. Má to taky pohon na všechny 4 kola, takže tu ovladatelnost to trošku zlepšuje, ale taky vás určitě zajímá maximální rychlost tohle auta. A Toro XO jede maximální rychlostí 210 km za hodinu, takže rychlý auto to rozhodně je. Takže pokud máte nějaký peníze navíc, tak by si ho klidně nebal koupit. No a teď se jdem podívat na čtvrté místo. No a na čtvrtém místě se dostalo auto, které se jmenuje LM87. Tohle auto stojí 2 milony 915 tisíc, takže to taky není žádná levná záležitost. Já se opravdu divím, že to Rockstaři dali do superaut, protože ostatní auta, co vypadají stejně jako tohle, jsou v kategorii sports, kde se podle mě tohle auto více hodilo. A víc mi to připadá, že tohle auto mělo být součástí Cunning Stunt updateu, což jako není pravda, protože tohle auto je mnohem novější. A vyšlo v updateu Criminal Enterprises. Jak jste si asi taky všimli, tak tohle auto je pro jednoho hráče, takže bohužel v tomhle autě nemůžete mít žádného jiného kamaráda než sebe. Jak už jsem říkal, tohle auto je spíš sportovní auto, takže tohle auto se ovládá jako fakt úplně perfektně. Takže na závode je tohle auto jak dělaný, na počítači tohle auto má taky glitch, že jede mnohem rychleji, než na ostatních platformách. Tenhle glitch funguje na FPSkách, ale přesně bohužel nevím jak, ale prostě vám to dovoluje jet mnohem rychleji. Ale jinak normální rychlost je 206 km za hodinu. A jestli vám ten glitch funguje, tak zjistíte tak, že vám to auto začne vibrovat. Takže rozhodně pokud hledáte nějaký auto na závody, tak tohle auto můžu jedině doporučit, protože ta ovladatelnost je fakt jako opravdu skvělá. I klidně s velkou rychlostí zvládnete jakoukoliv zatáčku, takže pokud víte, že v závodu bude hodně zatáček, tak si rozhodně vemte tohle auto. Ale to bylo pro tohle auto všechno a teď se jdeme podívat na třetí místo. A na třetím místě se umístil Emerus, který stojí 2 750 000. A jak jste si asi všimli, tak v dnešním videu opravdu nebudou žádné levné auta, ale za tu cenu se ty auta opravdu vyplatí. Ale každý auto má své mínusy a taky plusy. Bohužel Emerus nemá pohon na všechny 4, jako jeho věčný soupeř Krieger, ale to vůbec ničemu nevadí, protože když se s těm autem naučíte, tak vyhrajete každý závod a taky budete pořád porážet Kriegera. Ale jak říkám, nejdřív se s těm autem musíte naučit, takže to auto úplně nedoporučuji novým hráčům. Pokud jste noví hráči, tak si rozhodně kupte radši Kriegera, protože Krieger je takový jako více friendly, ale jak říkám, když se naučíte řídit Emerus, tak vás kdo málo kdo porazí. A pokud vás zajímá maximální rychlost, tak Emerus jede maximální rychlostí 204 km za hodinu. Musím říct, že Emerus se mi taky líbí po vzhledové stránce, ale těch modifikací bohužel není moc na výběr a vždy to auto bude vypadat víceméně stejně. Takže rozhodně pokud si chcete koupit nějaký nový auto a už jste lepší řidiči v GTA Online, tak Emerus je skvělá volba. A teď je čas se podívat na druhé místo. A na druhém místě se umístil Vipona Z Ignus. Ano, jak jste si asi všimli, tak tohle není úplně Vipona Z Ignus, ale jeho bráška, který se jmenuje Ignus. Vipona Z Ignus je totiž pouze na PlayStation 5 a Xboxu Series. A hráči, co hrajou na počítači, Xbox One a PlayStation 4, mají smůlu. A k tomu autu se prostě nedostaneme. A proto je Vipona Z Ignus na druhém místě, protože má tu nevýhodu, že se k němu všichni nedostanou. Ale pokud máte PlayStation 5 nebo Xbox Series, tak si rozhodně tohle auto kupte. A taky hlavně pokud máte vůbec nějaký peníze na rozdávání, protože tohle auto stojí 4 500 000. A taky musíte mít ještě dalšího 500 000, abyste si pořídili HSW upgrade, aby to auto frčelo ještě mnohem rychleji. Pokud ten upgrade nemáte, tak Vipona Z Ignus pojede maximální rychlostí 200 km za hodinu a pokud si ten upgrade pořídíte, tak pojede maximální rychlostí 235 km za hodinu, což už je docela velký rozdíl, ale to opravdu vidět. Tohle auto má taky v sobě nastavený lock-on jammer, takže vás ostatní hráči nebudou moci zaměřit, a ne, to auto nemá imany těch možností, prostě od základu tam má lock-on jammer. Takže pokud hrajete na Xboxu Series nebo PlayStation 5, tak tohle auto musí být ve vaší garáži. A teď se jdeme podívat na první místo. A na prvním místě se umístil Virtu. Virtu stojí 2 235 000, ale na tu cenu nekoukejte, protože ho můžete získat zadarmo. A to tak, že splníte First and Last Dose mise. A za to, že ty mise splníte, tohle auto bude vaše odměna. A tohle auto je opravdu skvělá odměna. A to hlavně pro hráče, co jsou na PC, Xbox One a PlayStation 4.
protože tohle auto má nejlepší akceleraci. Je to taky z důvodu, že to je elektroauto, takže ten rozjezd prostě bude mít rychlejší. Ale bohužel ta maximální rychlost není tak dobrá, protože jde maximální rychlostí 191 km za hodinu. Ale taky si musíme uvědomit, že za tohle auto jsme vůbec nic nedali. Mimochodem, tohle auto má taky i Manitech upgradey, takže si v klidu na tohle auto můžete nainstalovat Lock-on Jammer, a jelikož je to taky i Manitech auto, tak vydrží spoustu raket, a to 12 RPG střel a 12 navaděcích raket. A hráči to mají těžší, že vás prostě nemůžou zaměřit a musí se spolíhat na svůj skill. Ale to by bylo pro dnešní video vše. Do komentářů mi můžete napsat, jaký super auta vlastníte vy, nebo jaký auto si plánujete koupit z tyhle ty top 5. Ale to by bylo pro dnešní video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli psát za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak na tohle video můžete dát díky, anebo se stát členem. Jako je Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulzer, Filip Juránek, Jimmy a Little Homies, Pegasus, Hlup Lukáš a Tomáš Petr. Díky homies, mějte se a ahoj.